a Televize Nova. Pražský magistrát ukázal návrh, jak si představuje spoplatněný vjezd do centra města a reformu systému parkovacích zón. Chce zrušit přenosná parkovací oprávnění nebo parkování zdarma pro elektromobily. Podle náměstka pro dopravu Zdeňka Hřiba Praha uvažuje o zavedení celoměstské parkovací karty pro návštěvníky. Plánovaný placený vjezd do centra by se měl týkat oblasti Smetanova nábřeží a okolních ulic a oblasti Karmelecké ulice. Cena by byla 200 korun za den. Je tam celá řada výjimek, jednak pro rezidenty Prahy, jedna vjezd zadarmo. Také tam máte věc zadarmo, pokud tam máte osobu blízkou. Další změny se mají týkat parkování. Řidiči nebudou muset platit roční parkovné, ale mělo by to jít i po měsících. Pokud ale za daný měsíc včas nezaplatí, oprávnění bude neplatné. Parkuju před vjezdem do baráku a my nemůžeme vjet. Myslím si, že to neuleví dopravě. My přirozeně vítáme všechny cesty, které povedou k tomu, že se centrum města sklidní. Vítáme zejména to, že modré zóny by měly být opět určeny přímo rezidentům. Máme tam určité drobné výhrady, co se například týče parkování v modrých zónách pro zásobování, protože zásobování je poměrně široký pojem. Nově má být také návštěvnický celoměstský paušál, který se bude moci pořídit kdokoliv do všech zón v metropoli. Povolení bude cenově odstupňováno podle typu auta. Řidiči elektromobilů nebo aut na vodík zaplatí méně než řidiči aut na benzín a naftu. Provozy, které splňují normu Euro 5 nebo nižší, se pak návštěvnické karty vydávat nebudou. Cílem je zlepšit životní prostředí. Změny se dotknou i majitelů elektroaut. Ti nově budou moct parkovat zdarma jen na místech u dobíjecích stanic. Zruší se tak zvýhodnění, které jim umožňuje parkovat na všech zónách zdarma. Buď tady budeme si hrát na Green Deal na úrovni Evropské unie a s tím souvisí podpora elektromobility a pak jde pan náměstek úplně proti tomu trendu, a nebo si na to nehrajme, pojďme se všichni vrátit k benzínu a k naftě a pak je to taky v pořádku. Není možný být jakoby mezi, hrát si na Green Deal a potom tu elektromobilitu nepodporovat. Ceny parkování zatím jasné nejsou. Náměstek pro dopravu Hřib se chce prý nejprve soustředit na vyladění systému, teprve poté jednat o cenách. Kristýna Bezděková, Televize.